to je vůl, je to. No letíš, no dobrý. Letím, Jožka pode mnou a poleď na mě. Jo, letím a najednou to se mnou škublo na fléru. Když jak se jí vzal a jenom jsem jí nes kousek sebou. S Jožkou, držel. Ne, on utek, kdyby neutek, tak možná do ksichtu bych ho kopnul. Kdyby neutek. Tak půjď sebezáchovy. Ale náhodou zasa, ja mám takú skúsenosť, že som sa to boli ešte na lúčke, že sme sa hrali s tými pedákmi a Jožko nabehol a tiež sa hral s tým pedákom a zrazu ja proste, ak som bola niekde stála, tak on proste ten pedák toto padal rovno na mňa, hej. A ma zamotal tými šnúrami a do toho nabehol Lumín a dental. Tak sme sa zamotali troška. A Justý bylo s tím Chceli ma zamotať proste, ináč to nevidím. To už vypni, ty vole, nebo nevím. Kdo se srazil na tom videu? Fuj, to bylo Chlapík si tam letí a najednou další domů letí další. Takový docela bomba to bylo. Myslím, že to se tím může stát na konci. Právě, proto já bych se bál lidí. Tím, že ty